Borbál kopal do míče, bylo to na dílně Lvíče, pak přišel na to, co je Víče, a rázem bylo všechno v Premier Cinemas. Mm-hmm. Kuba Štáfek na předpremiéře filmu Vyšehrad. Vstávej, vstávej! Co si děláš? Víš, že všude to bylo? Nás to baví, jako kdyby nás to nebavilo, tak s kým nejdeme v této podobě ven, takže my jsme rozhodně spokojení, uvidíme, co diváci. Ten film jako takový už měl parametry toho, že to není takový punk, jako ten seriál byl. Vlevo plyn, vpravo brzda, jedem. Není to obráceně. No vidíš, že to umíš. První scéna, kterou otvíráme film, možná jsem nikdy neviděl něco tak ujetýho, asi jo, ale ne hnedka takhle na úvod jako celýho filmu, takže úvod mě baví. Zkázal bych všem mladým lidem, a vlastně nejenom mladým, všem lidem, aby šli do kina, do premiéry Cinemas a užili si tuhle tu geniální uchylárnu. Kde je můj táta? Může jich být víc. To jde? Nebuď debil.